Takže ahoj, já tě vítám u dalšího videa a dneska je to na téma pocit bezpečí a důvěry, protože pocit důvěry, že je o mě postaráno a že vše se děje, je naprosto klíčový v jakékoliv tvorbě, nejenom v manifestaci v lehkosti, o to tady hlavně jde, ale v jakékoliv manifestaci, protože jakmile tam není důvěra a je tam tlak nebo strach, tak se ti prostě to přání nesplní, tak to funguje. Tím tlakem, tím strachem si blokuješ veškerou manifestaci, ať už hojnosti nebo krásných vztahů, dobré práce, života, prostě úžasného, prostě bez té důvěry to nepůjde. Je dobrý si uvědomit, že nejsme tvůrci, ale jsme jenom spolutvůrci a nejsme stvořitelé, protože opravdu stvořitel je tady jenom jeden a my tím, že jsme ti spolutvůrci, tak to máme úplně super a je to vlastně ten pocit bezpečí je tam strašně důležitý, protože když jsem spolutvůrce, tak mou jedinou úlohou v procesu manifestace je to vybrat si, co chci a jít do té důvěry. A vím, že je o mě postaráno. Je to takový to, já udělám jeden krok a vesmír jich za mě udělá 10. Takže ten jeden krok je za mě to rozhodnutí, co je to, co chceš. Co je to, co chci? Většinou se setkávám při stanovení záměrů u lidí s tím, že řeknou, já to nechci tak, já to nechci tak, já to nechci tak, já to nechci tak. A když se zeptám, co je to, co chceš, tak se zarazí a neví vlastně, co chtějí. Vy jste si ve včerejším cvičení měli za úkol napsat, co chcete. Doufám, že jste k tomu došli, že vám došlo, že je důležité vědět, co chci, co vlastně chci. A když vím, co chci a nemám tam žádný tlak, mám tam pocit důvěry, že se děje, tak není možný, aby se to přání nezhmotnilo. A my dneska půjdeme do té důvěry. Ta důvěra je náš prvopočáteční program. Pocit bezpečí je náš prvopočáteční program, který jsme dostali do toho vínku. My, když jsme se narodili, tak jsme žili v tom pocitu bezpečí. Prostě byli jsme malí miminka, který se sami o sebe neuměli postarat, ale měli jsme plnou důvěru v ten život, ty rodiče, že se o nás postarají, dají nám napapat, přebalí nás, budeme pěkně v teploučku a měli jsme tam prostě absolutní pocit bezpečí, protože jsme nejeli přes tu mysl, nejeli jsme přes jiné nastavení, přes filtry mysli, nic jiného jsme zatím nezažívali, takže tam byl prvopočáteční základní program bezpečí a důvěry v ten život. Jenomže tím samozřejmě, že ty naše potřeby nebyly na první dobrou naplněny, nebyly na to lusknutí prstu, na první zabrečení uslyšeny, protože jasně naši rodiče měli určitý limity, já jsem je měla taky, když byly děti malí, takže nebudu si tady hrát úplně na svatou, ale prostě nebyly všechny naše potřeby vlastně naplněny na první dobrou. A my jsme díky tomu začali vnímat mírný pocit nebezpečí, nebo jsme přestali postupem času být v té důvěře, protože se nám to v té realitě takto ukazovalo. Prostě ano, když nedostanu jako v uvozovkách to, co chci, a teď nemyslím nějaký přání, ale jenom to, že nedostanu napít v určitý čas, který já chci, nebo v určitý třeba období v této situaci, v které chci, tak už prostě to ve mně způsobí nějaký pocit nedůvěry. Nicméně i s tímto se dá krásně pracovat. Tím, že máme v sobě všechny zdroje, které můžeme mít prostě, všechny programy, které si můžeme během života oživit, tak i ten pocit bezpečí si můžeme znovu z toho podvědomí nasát jako prvopočáteční program, který ještě není zdeformovaný, který tam byl v okamžiku našeho zrození a my se k němu můžeme dostat. Ten pocit nebo jakýkoliv pocit nebo jakýkoliv program můžeme z toho podvědomí zvědomovat a děje se to ve 4 fázích. Ta první fáze je takzvaná fáze nevědomé nekompetence. To znamená, nejsem si toho vědoma, že nejsem v bezpečí, že tam nemám pocit bezpečí. V této fázi se nacházíte teď, ale tím, že jsem vám to teď řekla a pokud to s váma zarezonovalo, anebo si dáte otázku, jako je to pravda, jsem v bezpečí nebo mám nějaký strachy? No, mám tam nějaký strachy. OK, takže teďka z té vědomé nekompetence okamžitě skočili do druhé fáze takzvané
teda nevědomé nekompetence, takzvaně do fáze vědomé nekompetence. Vy jste si teďka vědomí toho, že často býváte v pocitu nebezpečí, nebo že často vypadnete z toho pocitu bezpečí. Prostě nejste 24/7 v pocitu bezpečí. To je druhá fáze, ve které se teď ocitáte, vy jste si vědomi toho, jo, jasně, no, má pravdu. Já si asi zadávám nějaký přání, ale je pravda, že teda nemám tam tu důvěru, říkám si, to určitě nevyjde a tak dál. Takže teď jste v této druhé fázi, jste si vědomi toho, že nejste v tom bezpečí. Jdeme dál. Přijde třetí fáze, která se začne spouštět už dneska po tom, co si pustíte další videjko, a to je meditace na pocit bezpečí, který se ve vás začne otevírat, upomínat, vy ho začnete vědomě objevovat a začnete si ho vědomě dávat, a to je třetí fáze vědomé kompetence. Vy budete schopni ode dneška si vědomě dávat pocit bezpečí, vědomě se do něho dostávat, ale budete to muset prostě dělat vědomě. Vědomá kompetence. Ano, jsem si toho vědoma, umím to, mám na to mechanismus, někde zase na těle si to ukotvím, nějakým pohlazením, naučíme se v dalším videjku a budu si tento pocit bezpečí dávat, protože chci být ten spolutvůrce a chci být v té důvěře. A poslední fáze bude fáze takzvané nevědomé kompetence, kdy už jako budete to mít jako takovej automatismus, že už se ten pocit bezpečí ve vás začne upomínat sám. Vy už proto nemusíte nic dělat, vy se ráno probudíte a automaticky budete v tom pocitu blaha, že je o vás postaráno, máte tam ten pocit bezpečí a už je to ta nevědomá kompetence, je to můj automatismus a místo klasického programu, toho automatismu strachu, který vám dřív naskakoval, vám teď bude naskakovat pocit bezpečí. A to je to, kam se chceme dostat. To je to, co je pro nás nejvíc důležitý, protože pokud chci tvořit svůj život vědomně, tak ho nemůžu tvořit ze strachu. Pokud budu tvořit ze strachu, vysílám jenom strach a přitahuju jenom strach, pořád ty stejné situace a vyskytuju se pořád prostě mám pořád stejný život. Nevykročila jsem směrem jako někam jinam, ale pokud chci vykročit směrem k lepšímu zítřku, musím vědět, kam chci vykročit a musím se umět odevzdat, musím tam mít ten pocit bezpečí. Já už to nebudu díl protahovat, protože máte ještě dneska jednou videjko, tak ať vás úplně nepřehltím. To videjko už bude bez obrazu, bude to v podstatě takový podcast, aby vás to jako nevytrhávalo z toho, kdy se budete dostávat do sebe a do toho pocitu bezpečí a vnímat sami sebe. Můžete si to opustit teď, ale nevím, kde teďka právě jste, takže je samozřejmě dobrý si zavřít oči, lehnout si, najít si nějaký prostředí, kde mě nebude nikdo rušit, manžel, děti a tak dál. Budu tam uvolněná a jenom budu navnímávat to, co jako slyším, to, kam mě vede. Kam mě to videjko vede. Takže se mějte pěkně, ahoj.